Zdravím, mé jméno je Mitch a dnes by vás chtěl přivítat u nové epizody, ve které se řekneme, jak v rekordním čase naexpit vaše alty v nové World of Warcraft expanzi The War Within. S touhle metodou můžete vexpit nového alta každé 4 hodiny a má k tomu přístup úplně každý, kdo má 80 level a odemčené Earthany. Nyní už bych to ale jakkoliv nezdržoval a pojďme se podívat na to, jak tady tohle vůbec funguje. Celá tahle metoda spočívá v tom, že budeme využívat pasivky, kterou mají Earthany, což je nová Elite Race, a jmenuje se White Eye Wonder. Tahle pasivka vám dává 200% bonus k expům, které dostanete za prozkoumávání lokací. To znamená, že z každé lokace, kterou prozkoumáte, tak máte o 200% více. A celá tady tahle věc, tenhle speed leveling, spočívá v tom, že jednoduše budete létat po celém Azerotu a levelit tím, že budete prozkoumávat lokace. Tohle v kombinaci s Dragon Ridingem bude dávat velké expy a jeden level na vašem Earthanovi může zabrat kdekoliv mezi 3 až 5 minutami času. Pokud budete levelit tohle metodou, tak to má samozřejmě svoje nevýhody. Za prvé nezískáte žádné goldy z toho, že budete explorovat lokace, a za druhé nebudete mít žádný gír, když se dostanete na 70. Ale obojí tyhle věci jdou velice jednoduše vyřešit a momentálně tahle metoda je nejrychlejší metodou, jak můžete vyexpit za vašeho Earthana. Já jsem tady tuhle metodu pro tuhle epizodu vyzkoušel a jak můžete vidět, podařilo se mi vyexpit mého Earthana z 10 levelu na 70 za pouhé 4 hodiny. Tohle by samozřejmě šlo optimalizovat, protože jsem jenom náhodně létal po celém světě a testoval, které zóny dávají nejvíce expů. Takže pokud byste opravdu optimalizovali tady tohle levelení, tak věřím, že se dokážete přiblížit ke 3 hodinám herního času. Tohle by bylo ale všechno pro dnešní stručný návod a já vám velice doporučuji, abyste tuhle metodu vyzkoušeli a abyste ji využili, protože jak znám Blizzard, tak ji pravděpodobně velice rychle nerfne. Tohle by bylo všechno, já doufám, že se vám dnešní epizoda líbila a doufám, že se s vámi uvidím u příští epizody.